OK, dneska vás vítám v videu a dneska se zahrám s Guys. A teď co jsem nějakou novou mapu. Teď jsem si to upgradeoval a chci si tady něco zahrát. Zajímavý, ale já mám pandičku, epickou pandičku. Kdo je v klubu Colors Tab Guys, tak rozhodně se do Tab Guys připojte i do klubu v Bravo Stars koláčky, a kde jsou moji friendi a profesionálové. Kámo, já jsem takovej, já mám jen tohle. A mám ještě GG, to možná znáte, a tohle. Tak to bylo megálně legendární. Jo, to je Mountains, tak to mám taky. Ach jo, já budu muset. Asi budu hrát. Já to hraju strašně málo. Radši hraju třeba Minecraft a tak. A jestli chcete třeba se mnou zahrát, tak napište do komentářů. Nezvládli to. Je vodička. Jak to mají všichni, prostě nějaký tance, já mám jen klasický. No to je na tom, že to hraju strašně dlouho. Protože něco dostaje free. To se lasery, nice. Autíčka jako fakt. Já tohle nesnažím, to je strašný. OK, dám. Hezky. Neumím tohle, já to nikdy nehraju tohle. Tak dělej speed. A kdybyste nevěděli, tak konečně mám jeden odběratel. No to možná někdo ví, ale já jsem si koukal až dneska, že mám konečně jeden odběratel. A mám nový odběratele. Mám teď 2. Ještě si... dvě kola, tak pozor. Bungee jumping. Dělej. Já to moc neumím řídit, takže. Já se zase dík. Zase dělej, more nice. OK. Nice. A rozhodně si se mnou můžete zahrát i Roblox a tak dále. Už jsme skoro u cíle, dělejme. Nice. Jsem jako poslední. Nice. A jako uznejte, pandička je meta. Ano, jsem trochu nemocný, ale furt můžu natáčet. A nějaký typek mi prej psal, můj fanoušek mi psal, jestli
jestli třeba se nikdy neodhalím. A to ti neřeknu za 100 000 odběratelů. Nice. A rozhodně budu natáčet i s youtuberama, který začínají a budu dávat rady. Ty! Já jsem takový. OK. Tak. OK, ten je nice, ale on má tu pěstičku. Bu, to mám taky, ty. Ty jsi zábavnej, fuj. Mora, dělej, hezky. Jak se jmenuje ten týpek? Pípíky. Jo, a když tak si, jestli chcete, tak mi dejte like, jestli chcete, když dáte like, tak možná udělám s mojí holkou video. Vlastně. Já budu zakrytý, ale ona ne. A své jméno ještě neprozradím a to bude speciálu 100 000 odběratelů, kde se odhalím a řeknu své jméno. Tak, možná se... Týpek. OK, tak co pak tady máme? Nice, další questy, tak co já se koupím. Tak. Mít multisportku je super, ale snad pracovat koupím bez multisportu reklam. je nejvíc. To tak I na tvé už. www.multisport.cz. Tak. Tady máme 20 stiček, tak no zatím nic, ale je těhle. Tohle, tady máme ještě nějaký, tady. To nevím, jestli všechno stihneme, ale je to asi ne. To se stihneme všechno, celý betobas, ale máme aspoň něco, dobíte bubu. Dovíme si, OK, tak máme free, tak za reklamu. A je. Počkáme. A jestli chcete, tak to dám tak letně. Tak, hop. Hop. Jednoduchý, nebe. OK, tohle nalijeme sem. Nalijeme sem. Ne, to nemůžu. A tohle, yes. Jo, tak. A co pak máme zase nějaký, já bych chtěl nějakýho legendární. Dělej, epic, rare. Proč ne, ok. A z něj vám ukážu, jak vypadají moje věci. Ale mám ještě úplně všechno. A vlastně, mám tu holčičku tady. To si možná vemu takhle. Tak, tady takhle. A co pak ti dáme? A ti dám takhle. Budu hrát. Jo a moje holka vlastně tohle Stumble Guys a rozhodně tohle koupím. Je to gift. Vlastně já to nebudu mít už. Oči na to má taky to bylo hezké. A rozhodně budu natáčet i z Fortniteu. Akorát co si pořídím natáčetko. Tak budu natáčet držátko. A budu natáčet nějaký hry, co hraju na svý konzoli. No. A dělej. Dobrý. OK. Nice. Čau, Mr. Stubble. Tak. To je scammer. Ty scammer jeden. Tak já jdu za tebou, ne? Dobrý. No, hrál jsem to, nice.
Jsem se byl rychlejší než OK. What the... Jo, on se dostal do cíle. Tak nubové, oni si myslí, že tam budou kempy, to nemusíte. A nějaký, já jsem našel nějakýho mýho, nějakýho týpka, který mi chtěl dát friend. A byl to nějaký Messi. Měl skin Messiho a měl jméno Messi. A měl jako chozeň. Nevím proč všichni chrapu, ale ten týpek to dohrál. Ten týpek se to prostě za ně dohrál. Okay. Nice. Proč? Error. Tak já jdu na něco jinýho, no. Klasik. Taký... tak... Enter, tak... Já nemám. To jsou okrádači, já nic nemám. Já nic nechci kupovat, nechci, dobré, nechci nic kupovat, nemám na to prachy, prostě. Tak a teď získáme nějaký, se to mega nedohrá, tak dělej. By se mi to, stop. Ale jako hru jen tenhle rok jsem začal hrát na jako naše večer, ale tak tam já nehráš. To nevím, jak to jsem nevěděl, že to tak hard. Tak dělej, OK. To nevypadá moc hard. Tak dělej už jeden chcípu, nechápu. Nechápu, jak někdo může v tomhle zemřít, nechápu. Bubu, no taky bubu. Ty bubu. No. Já jsem takový noob, tak se aspoň koukám na tady, OK. GG, já mám taky GG. No, nemám, ale mám ho. Ty... Rant over. A jsem samozřejmě zemřel, protože jsem megání noob. Tady dělej, vem si je skin, protože to má. Mít multisportku je super, ale pracovat... OK, hele, reklamy mi nevadí, bla. Nice. Dělej, já co vyhrál. Tak a, stop. Nice. A co mi to přidalo? Asi 100 chcípáků. Já jsem... Takhle. No to, nebudem nic dělat. OK. Tak, dám si pro svýho epika, tak dělej na vol. Máš. No to go, OK, mýtickýho. To mám jen jednoho, cože? OK, tohohle sbírám, tohohle, ten je migání legendár.
speciálty. Ano, to jsou staré speciálky. Asi tenhle se mi megálně líbí. Megálně. Ok, legendární, nějaký epický. Sbírám na tohodle epickýho. Jak to, že tady jsou šmoulové? Nebyly. Spíš nevím o tom, že byly šmoulové. Tohodle. Počkej, kde je ten týpek? Legendáry. Mora, já nechci tohodle. Kde je ten čkovaný mě zmizel? Bo kam zmizel? What the hell? Domeček. OK. Docela nice. Tady je Pixel Guy. OK. Tady. A tady ještě k tomu. Ten mi gáně najít. Nice. No. Jo, nice. Ty, no tak to mega nechci. Ryb. Počkejte, ryb streamer. Kde je ryb streamer? More, tady. Jasně, ryb streamer. Na to ani streamer. Je to ryb streamer. Kapibara. Gumi kapibara. Kapibara. OK. Ty, no, ona byla tahle sezóna. WTF. Tohle byla free. Já jsem takový blázen. Ona byla free. No, ty. Já ji nemám aspoň. Tak dělej něco. Mňau. Easy peasy, manos crazy. Jo, rybáka chci megálně. Polipte mi. Nice. No. Legendáry. Doujeme. Ten mi gáně. Jo. Nice. Money gun. Vlastně to ten mi gáně, legendární. L. Ui, Nice. Like L. L. Rare. Zombie dance. Hezky, nice. Robot. Nevím, kdo to tak pojmenoval. Mělo by to být Love asi. No, jdeme co je? Stop se za hry? Ne. Tak nic, ale můžu dostat questy snad dostanu questy nějaký. Tuhle mapu nesnáším, to je tak těžká. Nesnáším.
snaž. Okay, mám. Oni mají God do Jimmyho. Oh my gosh, ten byl taky free. To je můj jediný speciální skin. Na mé starém účtu ten kukodák byl jako první. A mám tu čňáka taky ty elko. Tak neříkej ty. Nice. Dělej, more. Kapibara. Ok, už přesně. Bubu. Dělej, nice. A dělej, more. A teď je rozsekej. Hezky. Tak to ani nevím, jak to mám popsat. Nějaký blbec, asi. Tak jdem sem. Taky blbec, ok. Ty, no. To nedáš z těch krajů, to ti říkám, more. Ok, nechápu. Tak lehký. God, Jimmy. Ale nevím, kdo to vzpomínal. Go. Follow. Co ty děláš, more? 15 ze 16. Chybí nás jeden. A možná se zahraju s mým kamarádem, který je o rok starší. Lava Land. Lava Land je to. Ogo. Lava Land. Tak dělej. Ano. Mít multisportku je super, ale pracovat v multisportu je nejvíc. Jdi na www.multisport.cz. A dokonce jsem zjistil, jak to vyhrát. Zjistil jsem, jak vyhrát nejtěžší mapu na světě, ale to vám ukážu v příštím videu. Takže je to docela zajímavý. Ok, tohle. Zajímavé. Kočičky, ty mám. Nemám vlastně. Takový zmaten. To jsou hekři. No, ok, já ani neumím skákat. Jo, co to je? Další nějaký sprinty, nebo co? Co to je? Tak to je megálně hard. To nechápu. Co se tady jako má dělat? No, ty fo. No. Od kdy lava... No. Od kdy lava dýchá? To nechápu. Sleepy shorts. No. Já ani neumím... Já neumím znát parkour, nebo... Nebo co? Co to má pejtku? Co to má být? Co? Nějaký týpek to jako jedinej dal. A já se v tom celý den hmatlám. No tak to už mě faš. Ještě jednou. Je to... No, co to je? 5 lidí. Nevím, kdo... Kolik lidí? No, 5, jasně, 5. No, 5. Jasně, 5. No, 5. Já neumím prostě snad parkour, nebo co? Neumím prostě. Nechám.
Nechápu, jak to, že to... Dělej, zpátky. No, zpátky ne. Zde mě to otevřený, ale já nevím co, ach jo. Dělej. Nice to. OK. Tady přežívám jako největší profíková mistrovství. Tak dělej mamu. Nice, nice. Z mě žádný nějaký typek neschodí. Nice, more, bye bye. Tak to jsem docela vybrejkoval. Ty, no tak no, tak to teda ne. Asi někdo bude jakože bombit, nebo co? Ne. Já nemusím nic dělat, aby se všichni zhebnou, nice. A nějaký pláč. Ach jo. OK, krabí. Krab. Pane Krabsi, potřebuji asistu. Chci se dostat do finiše. Na tebe se pan Krabs... Tohle je docela těžký, jako těžký parkour. Je kalhoty si tady někdo nechal, nice. Udělej, more. Ty, no, tak co to je? Ty, no. No. Já jsem to dohrál, nice. Yes, na piup. On asi se snaží jak to zlagovat, ale takhle to moc nevyřeší. Jako, týpek, pojď, slepice. Bye bye, no. Jak to by se zalagovaně, ne, mora. To je normální, ne. To je normální, okej, nás. Jde furt ten skeleton, okej. A pustím teď něco jednoduchého, já nechci zhebnout. Nervky, plus nervky. Ten nerv update byl migálně najetej, nevím. Jako, mapa je super, mapa. Tam se nemusíte nic dělat, ten jump it, skákat, nic vás nezabije. Jo, OK, tak to je docela easy tohle, to snad zvládnou i 5letý děcka. Teď to hrajou poprvé. Jo, někdo pláče, taky pláču. A já jsem zvládl, poseru se s tím. No. Bonono. No, ty, ta bomba prostě. Bobička. A teď nás to nesmí odpůlit, jak jsme. Pěkný. Tak dělej a zdrhej, more. Zdrhej. A někdo tady zhebl. To není můj problém. A už na celých malinka to jako vždycky zhebl. Pozor. Jsem taky mistr Stabbo. Guys. Nice. Tak ty šmejte. Co schodím? Z chvilku vybouchám. Bomba! OK, ale byl jsem dobrý. Nebudu si stěžovat. Byl jsem najetej. Nice, zase. A co... Mít multisportku je super, ale pracovat... Aha, další reklama. Jdi na www.multisport.cz. Tak dělej. Nice.
Tak a co pak tady máme? Nice. A tak si to rovnou beru a jdu si to koupit. Skin plus skin. Toho, který už mám. Začněte svou novou učební cestu s Duolingem. Procvičte si všechny To co? Co s tím? Tak já si naotevřu 18 hodin. Tak to je docela strašný. Kolik já mám? 19, 14, tak nic. Tak dělej. Honey drop, mora. Počkej, já se zkusím. Jako vlastně, že? Zkusím tady spadnout. Já ty budu jako první, že je můžu vyspamovat. Pojď, dělej, more. Nice. Jsem úplně dole a nemusel jsem nic dělat. Picuška. Nervky, jasně. Konečně nervky, přežít. Oh my god, že jako kdyby jsem nechtěl přežít. No. Padej. A dělej. Oh my god. Chernobyl. Down with it. Gonna wait to free. Už nemají hapička, co ty? Dělej, more. Nice. První kill. 1 kill jsem dal. Aspoň 1 kill. Růžovitko. Naval. A teď myslím něco. Myslím, já nechci finish. Dozebnout. Ano. To můžete jen stát na věcech a nic nedělat. Na to prvním žádný lasery nebudou, ale tady, pozor, už bude jeden. Tak dělej, a nesmí zhebnout tak, dělej, nice. To je docela nice, jako. Jsem takový noob, já jsem měl počkat a pak skočit. OK. Počkej, otevři jsem to. Ano, fakt, že je za 18 hodin. Tak aspoň. Dělej, mora. OK, a dělej. A teď. Nice. Shop, dělej, chci jít do shopu. Jako neportne, OK. OK, zlatý. Srdíčko. Mám si trochu lepší, jo. Tohle jsem taky získal free a megálně na ty.
No. Ty to jsou takový šmejdi. A víc jich tam zbadlo. Mít multisportku je super, ale pracovat v multisportu je nejvíc. Jdi na www.multisport.cz. Já zkusím. Ne, já nechci do shopu. OK, mám 710 pohárků. Takže teď zkoukám, co tady máme. Takže to jsou všechno mé skiny. A já budu prodávat jeden z nich. Ten nepotřebuji, ale máme tady. Tohle neprodám, tohle taky ne, tohle určitě. Ale já neprodám a možná prodám tyhle ty. A speciál, ty jsou ty za hlavu. Speciály vám nedám, morové. Speciály vám se nepošlu. Co kupte. OK, vybírá se mapa. Proto. Jo, ona už ta láva stoupá, no jo, vlastně. Čelej, a jak se máme jako asi dostat? Co tam nešlo skoč? Říkejte mi mistr. Já vám ukážu. Vlastně to. Na Child. Aha, a zkusíme spooky skáta. Spooky skáta. To jsem migálně dlouho. Jsem migálně pomalu načítav. Vidíte to? A pojďme, bazény plus, plus. Bazény. OK, tohle taky je dobrý, Mr. Beast. Všechno Mr. Beast, a to mám za pár sekund. A já teď nemůžu povídat, protože je hodně hráčů. A můžem to nějak jako skemovat, jako to by se mi mediálně líbilo, kdyby to šlo nějak oskemovat. Jak vidím, tak to moc nejde a dělej. No. Děj. Pus. Jak to, že se tak na začátku to nedávají? Si myslím, že ten Stable Guys pro ty hráče je čím dál těžší. Nevím jak to, ale prostě to nezvládají ty hráči.
Hrajou to dlouho nebo z unavení? Nevím. No v Americe je asi 9 ráno, ne? Tak 8. No tak 7, no, 7 ráno. Tady je 19. OK, přežil jsem. Dělej tak. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Nepotřebuju ani ho. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Chernobyl. Down with to go with to free. To nešlo. Jsem měl skočit. OK, tak já možná beru toho... Ne, nechci. To blbýho šupa, půjdu sem. Beru si tohle epického. Počkej, můžu ani použít něco. Jo, nemůžu, protože to je speciální skin. To není, ale prostě nejde na ní. Ho nějak změní. A to je samozřejmě, že škoda. Že to by bylo tak OP, že si to nedokážete představit. Pardon, že jsem nahrál, pardon. Jo, bez laseru, tak to dám. To by měli dát jako poslední, takový